posílení šikmých břišních svalů je nejznámější šikmá zkracovačka. Při tomto provedení pracují vnější šikmé břišní svaly. Efektivnější by byla právě práce tzv. Vnitřních šikmých břišních svalů, hlubších svalových vláken v oblasti břišní. Proto hrudník nyní zůstává zakotven a bude se pohybovat oblast pánve. Aby hrudník zůstal dokonale zakotven, je důležité stočit žeberní oblouky směrem k pánvi a pánvi jít proti fixnímu hrudnímu koši. Tak docílíme daleko efektivnějšího posílení šikmých vnitřních břišních svalů, které jsou nedílnou součástí našeho středu těla.